Magnézia Litera, nominace. Ivan Martin Jirous, Magorova oáza. Název souboru petic, projevů a rozhovorů odkazuje na ošuntělou nádražní hospodu, kde nonkonformní básník a teoretik Jirous trávil poslední léta života. Svazek je závěrečným příspěvkem k soubornému vydání díla velké kontroverzní postavy české literatury. Připravili ho Adela Petruželková a Michal Špirit. Zda kniha vyhraje, sledujte na ČT Art.